Ahoj, jsme v centru Prahy, konkrétně na Klárově, pár metrů od stanice metra Malostranská. A přišli jsme vám dneska ukázat takový drobný změny, které se odehrály v takovém nenápadném parčíku. Tomu se říká Park Holubička, podle sochy Dívky z Holubicí, kterou udělal Václav Šimek v roce 1958. Ale vás by asi mohlo zajímat, že umělec Krištof Kintera sem umístil 7 velkoformátových betonových soch, o kterých si dneska povíme trošku víc. Ten parčík tady představuje trošku zvláštní místo. Na jednu stranu určitě je to zajímavá oáza zeleně, kde tráva rostou stromy. Na druhou stranu za tu dobu, co to tady pozoruju, jenom málo kdy se tady někdo zastaví a tráví tady čas. Většinou tady lidi procházejí, častokrát jsou to turisté, kteří jdou z Pražského hradu, sejdou a jdou dál buď ke svému autobusu nebo na nějaký jiný místo. Takže těch důvodů tady pobývat tady vlastně moc nebylo. Tohleto místo má nějaký plány do budoucna. Jeden, co jsem slyšel, se týká bezbariérového vstupu do stanice metra Malostranská, která je poblíž. Takže dopravní podnik tady uvažoval, že sem by mohl umístit vyústění výtahů, tak abyste se bezbariérově dostali dolů. A druhá věc, že se tady chystá dlouhodobě revitalizace celého území podle návrhu A69 architekti, nejenom tohoto místa, ale celého Klárova a dá se víc prostoru pro nástupu do tramvají. O tom jsme mimochodem natáčeli jeden díl, kdy jsme vám ukazovali, jak tyhle ty věci byly dočasně upraveny tak, aby byly trošku pohodlnější pro lidi, kteří tam tráví čas. A protože je to takovýhle neuzavřený území, kde se neví, jaká přesně bude jeho budoucnost, tak Krištof Kintera ve spolupráci s Kunsthalle, což je nově otevřená instituce jenom o pár metrů vedle, kde jsme také natáčeli živou procházku, se rozhodl ho trochu zatraktivnit a umístit do něj 7 konkrétních věcí, které by trochu mohly připoutat vaši pozornost, a my si je dneska podrobněji představíme. Všechno jsou to stavby, které byly realizovány v druhé polovině 20. století. Většinu z nich bychom označili za zástupce takzvaného brutalismu. A jsou to stavby, jejichž budoucnost je nějakým způsobem ohrožená. Taky proto jsou skoro všechny tyhle ty věci nějakým způsobem poničený, aby vám ukazovali, že přestože byly udělané jako docela pevný, tak jsou nějakým způsobem poškozený a možná, že tady nejsou navždycky a možná, že můžou zmizet a některý z nich opravdu to bourání se chystá nebo dokonce už zbourány byly. Jako je příklad tohoto, což je hotel Praha, svého času důležitá reprezentativní brutalistní stavba, dokončená na začátku 80. let, která už dneska ale neexistuje. Jak vidíme ten zásek uprostřed, tak přesně takovým způsobem došlo k jejímu zbourání, postupně byla takhle rozebrána a zlikvidována a na jejím 10-hektarovém pozemku dneska najdete takovou nepřístupnou zahradu. Tady za mnou vidíte sochu obchodního domu Kotva, což je notoricky známý obchodní dům nejenom pro lidi z Prahy, ale z celého tehdejšího Československa a dneska z České republiky. Ve své době v polovině 70. let nepochybně nejslavnější obchodní dům na našem území. A vy ho můžete navštívit do dneška funguje jako obchodní dům, ale já když jsem tu jeho sochu tady takhle uviděl, tak jsem si ověřil na spoustě různých lidí, že mají problém to poznat, protože ten dům je vsazený mezi docela hustou zástavbu starého města a vy nemáte šanci ho nikdy vidět takhle, že byste si ho mohli obejít celý kolem dokola. My jsme tomuhle tomu domu věnovali celou jednu naši epizodu docela detailně, takže pokud vás to zajímá, můžete se na ní podívat, ale stejně tak vám doporučuji přijít si sem a podívat se, jak celá ta struktura vypadá. Práce manželů Machoninových, kdy oni hledali docela efektivní způsob, jak na malou lokalitu vměstnat obrovský objem prodejní plochy a myslím si, že se jim to podařilo a že to do dneška má svoje kvality. Takže tohle to je dům, který stojí, zbouraný nebude, protože je kulturní památkou, ale připravuje se s novým vlastníkem jeho velká rekonstrukce. Další stavbu, kterou vidíte za mnou, je Žižkovský televizní vysílač. Taky jsme mu věnovali jednu celou naši epizodu, takže pokud by vás to bavilo, můžete se podívat na 20 minut o všem, co se o tomhletom domě můžete dozvědět. A pro mě je důležité tady zdůraznit, že vidíte, že ten dům je jako poškozený a spousta lidí, která tady chodí, tak si vždycky říká, no to jim to teda moc nevydrželo, to už jim to tady vandalové poničili. Opakuju, není to tak, záměrně všechny ty věci jsou takhle poničený už od jejich autora, od Krištofa Kintery a je tím naznačeno, že přestože to vypadá jako velký, těžký, vážný, důležitý stavby, tak jejich budoucnost je nejistá
a velmi snadno se může stát, že tady brzy nebude žádná z nich. Tady se zblízka díváme na model budovy kláštera v Emauzech. Já bych na tom chtěl upoutat vaši pozornost k té precizní a detailní práci. Takže jsou to modely z betonu, z železobetonu, někdy s ocelovými částma, ale když přijdete opravdu blízko a začnete si to prohlížet, tak si uvědomíte, že si s tím někdo skutečně máknul a záleželo mu na tom, aby ta věc byla doopravdy propracovaná. A tady taky vidíme poškození, ale tady to poškození neodkazuje k tomu, že ten dům by se mohl zbourat do budoucnosti, ale tomu, co se mu stalo v minulosti, protože byl zasažen náletem spojeneckých vojsk v únoru roku 1945. Byl zasažen tak, že došlo k likvidaci krovu, větší části krovu a věží. A František Mária Černý v 60. letech navrhnul novou stavbu, respektive přístavbu nového dvouvěží pro tenhle ten dům. A taky jsme mu věnovali naši celou samostatnou epizodu, kde to rozebíráme detailně. A já si myslím, že to je skutečně krásná práce, jedno z nejlepších setkání mezi starým a novým, který v Praze můžeme vidět. A opakuju, když si dáte záležet, můžete se dostat i nahoru ke krovu k dvouvěží, akorát vás musí být víc a musíte si to objednat dopředu a musí to proběhnout po víkendu, ale je to možné. Toto je centrální telefonní ústředna na Žižkově, práce vynikajících architektů trojice Hrubý, Cubr, Pokorný, který budete znát jako autory československého pavilonu na Expo 1958 v Bruselu, kdy jedna část tohoto pavilonu, restaurace, je dodneška na Letenské pláni nebo ve svahu Letenských sadů. A tenhle ten dům se dneska bourá, takže když před půl rokem se tady objevil v téhleté podobě a ukazoval, podívejte se, je možný, že dojde k jeho likvidaci, tak to se momentálně děje, bude brzo zbourán kompletně a na jeho místo vyroste bytový komplex navržený architektkou Evou Jifičnou. Zde vidíme Komerční banku na Smíchově podle návrhu Karla Pragera, ale je důležité říct, že to není celá ta banka, je to taková její nejvýraznější, nejviditelnější část, ale součástí toho návrhu je i sousední komplex bytových staveb. Doporučuji vám, abyste se na to místo někdy zašli podívat, protože vás to možná trošku překvapí, jak tyhle ty dvě věci spolu souvisejí, ale my jsme tam na místě taky natočili jednu epizodu a ta se koncentrovala především na to, v jak příšerným stavu se nachází venkovní prostor, který tuhle tu banku dneska obklopuje a podle mě to je jeden z důležitých faktorů pro to, proč tu věc nevnímá skoro nikdo dobře. Myslím si, že lidi, kteří by řekli, jo, to je docela zajímavý a fajn, tak ti by se dali spočítat na prstech jedné ruky. Naprostá většina to považuje za něco odporného, co je do budoucna třeba zlikvidovat a je docela dobře možný, že se to stane. Tenhle model představuje jedinou výjimku v celém parku, protože to je věc, která nebyla v Praze nikdy realizována. Jedná se o projekt Karla Pragera pro pražské Košíře, o takzvanou megastrukturu město nad městem, kdy on si vysnil takovou úvahu, že ty věci se neodehrávají na terénu, ale že vyzdvihnete na vysoké nohy sloupy a v druhé úrovni vzniká celý nový město. Ale pro nás je docela zajímavý, že v podstatě obdobná struktura byla o pár let později realizována v Tbilisi v Gruzii a já jsem tam roku 2016 natáčel pro tehdejší televizi Stream.cz pořad, který se jmenoval Gebrian versus, a kdyby vás to zajímalo, tak se na tu epizodu taky můžete podívat. My vám ukážeme pár záběrů z ní a myslím si, že to je naprosto fascinující stavba. Jedná se o ministerstvo silnic a dálnic, kde tehdejší ministr byl zároveň architekt, který ji navrhnul, to znamená byl klientem i architektem zároveň a ta věc je dehberoucí. Musím říct, že pro mě dneska bylo zajímavé sledovat, co se tady přes den děje. Pozoroval jsem docela velký davy turistů, který tady procházejí. A když se tady nic neodehrává, tak oni projdou a nevšimnou si tady těchto věcí nebo věnují jim úplně minimum pozornosti. Jakmile k těm věcem přistoupíte a začnete je natáčet a fotografovat si je, v tu chvíli ty lidi zpozorní a říkají si, co to je, to vlastně možná vypadá docela zajímavě. Ale
Takže jinými slovy, nevím, jestli by bylo potřeba tomu pomoct nějakou lepší popiskou nebo informací, nebo najmutím jednoho člověka, který tady chodí s fotoaparátem celý den. Zdá se mi, že to je trošku škoda, že ty věci jsou zajímavý, jsou skvělý, jsou propracovaný a za vaši pozornost by stály. Takže jestli vás můžu poprosit, nechovejte se jako turisté, kteří pouze procházejí, zastavte se na chvíli a ty věci si prohlídnete.